Zdá se vám nemožné, aby Česká republika hrála vedoucí úlohu ve vesmírných aktivitách? Hvězdu smrti dohromady ještě nedáme. Na průlet do jiných galaxií si také musíme počkat. Ale máme fantastické schopnosti a potenciál stát se evropským vesmírným centrem. Proč je vesmír důležitý? NATO v roce 2019 označilo vesmír jako novou operační doménu. Velmoci zakládají vesmírné síly. A v Praze vzniká agentura pro vesmírný program Evropské unie, EUSPA. A taky tady máme SATCE. Díky, jak jste mě našli. Vzhledem k násilnosti scény vám raději promítneme následující dokument o langustách. V rozporu s obecně rozšířenou představou se langusta živí výhradně plody moře. Prostě budujeme národní schopnosti v obrazovém zpravodajství. Satelitní centrum České republiky poskytuje důležité informace při průzkumu terénu, skryté monitorování sil nebo při osvobozování rukojmích. I evropské rakety Ariane a Vega fungují díky českým firmám jako MCE Slaný, ATC Space nebo UNEX, které do nich dodávají klíčové technologie. Třeba SAB Aerospace dodává do raket dispensory, které umožňují vynést větší množství družic najednou. Už před 4 lety vyslal výzkumný zkušební letecký ústav vůbec první nanodružici pod českou vlajkou, která dnes obíhá Zemi ve výšce 500 km. Její následovnici, VZT LuSAT 2, letos vynese na oběžnou dráhu raketa Falcon 9 společnosti SpaceX Elona Muska. A nyní tady mimo jiné pracují na vývoji jontového motoru, který k pohonu využívá zbytkového vzduchu v atmosféře. Malá firma BBT vyrábí světově unikátní syntetické krystaly kalomelu, které zásadním způsobem zmenšují družice, zlepšují jejich schopnosti a přitom snižují jejich cenu. V každé z těchto křemených kultivačních ampulí až několik měsíců rostou monokrystaly, které se následně opracovávají do podoby komponent pro infračervenou optiku. A máme ještě jednu unikátní schopnost. Tou jsou superlasery Centra HiLase z Fyzikálního ústavu Akademie věd. Ty mohou být tak silné, že s nimi budeme moci ničit vesmírný odpad. Ozáření malých kusů odpadu pomocí pulzního laseru kosmické zbytky zpomalí a změní jejich trajektorii tak, aby vnikly do atmosféry a schořely. A sestřelí klidně i obří asteroid mířící na Zemi. Bruce Willis tak už může na své ropné plošině v klidu spát.